Dobrý den, dnes si připravíme portugalky, to jsou košičky z listového těsta plněný žloutkovým krémem. Co na to budeme potřebovat? Budeme potřebovat citronovou nebo limetkovou kůru, trochu z kořice, 5 žloutků, 250 ml mléka, 50 g hladké mouky, 180 g cukr moučka a 250 ml smetany. Já tady mám 2, ale nepoužiju celé, jenom 250 ml. Zároveň potřebuji listové těsto, 500 g na ty košičky. Já jsem koupil 2 balení toho již rozvaleného těsta. Zároveň si připravíme šlahací metlu s ochranným krytem nožů, se kterou budeme míchat ve varmixu, struhadlo na citronovou kůru, formičky na mufiny, protože budeme z toho množství, nám to bude stačit na 12 těch portugalek, tak potřebuji 12 těch košičků. Nebo nějaký plech s formu na mufiny. A potom vykrajovátko na to těsto. Připravíme si teda ochranný kryt nožů, který nasadíme na šlahací metličku. Šlahací metlu nasadíme do varmixu. Přesvědčíme se, jestli je správně nasazená. Tak a přidáváme do varmixu. Přidáváme 250 ml mléka. Odměřím si zároveň 250 ml smetany. To si tam přidám. Pak si tam přidám všech 5 žloutků. To 80 g cukru, mouku, 50 g hladké, špetku z kořice, ne moc. Vyloženě nechceme, aby to bylo vyloženě moc kořicový, takže jenom špetku. A nastrouháme trošku citronové nebo limetkové kůry. Dám jenom takovou svěží chuť, takže to. Tak. Nádobu uzamkneme a budeme šlehat 10 vteřin rychlostí 4. Takže budeme vařit a nastavíme si na varmixu čas 18 minut. Tlačítko podržím, pojedeme tam 18 minut. Teplota 90 stupňů Celsia a rychlost 2. A vaříme. Zatímco se nám vaří krémová náplň, tak si předehřejeme troubu na 200 stupňů Celsia. Zatímco se nám předehřívá trouba a vaří se nám krémová náplň, tak já si připravím nebo rozválím listové těsto, budu plnit tyto košíky, protože ten košík má menší průměr, já potřebuju průměr, který budu vykrajovat, abych s tím ten košíček potom takhle naplnil, tak potřebuju vyříznout průměr 10 cm kolečko, vyříznu 10 cm kolečko, vtlačím to takhle do té formičky na mufin a udělám tomu takhle nahoře, potom to natvaruji a udělám tomu takový vyšší rantl. A připravím si to. Já už jsem si to připravil dopředu, takže tady mám připravených 12 košičků z lístkového těsta, které potom, až se nám dovaří ten krém, tak ten krém do toho budeme plnit. Tak žloutkový krém už se nám dodělává.
barvu cvrkneme. A vidíme, jak nám krásně zhoustnul. A teďka s tímhle krémikem budeme plnit košičky. Upozorňuji, nebudeme ty košičky plnit úplně plné. Horký krém, který jsme naplnili do košíčku, vidíme, že jsem to neplnil až úplně po okraji, ale nechal jsem tam takovou mezírku, tak jsme ho nalili do těch košíčků. Teď ho dáme do trouby a nastavíme čas pečení na 25 až 30 minut. Já nastavím rovnou 30 minut, ale pokud zjistím, že třeba po 25 minutách už ty vršky budou hnědé, tak pak už to pečení ukončím. Takže nastavíme 30 minut, 200 stupňů Celsia a dáme zapéct. A pečeme. Tak, portugalky jsme vytáhli a vidíme, jak nám krásně probublávají. A to je ten důvod, proč jsme neplnili tím krémem až úplně po okraji, aby nám to z toho nevytejkalo. Takhle oni ještě probublávají. Teďka je necháme 15 minut trošku ochladit a pak už je můžeme hnedka servírovat. Moje zkušenost s těma portugalkama je taková, že je lepší servírovat to teplé. Studený jsou taky fajn, ale teplé je to daleko lepší. A můžu vás upozornit na jeden fakt, že v momentě, kdy vaše rodina nebo přátelé snědí tu první dávku, budete vařit druhou, protože je to opravdu bašta. Kdo znáte třeba crème brûlée, tak je to podobná bašta jako crème brûlée. Chutná je opravdu vynikajícím způsobem. Dobrou chuť a určitě vyzkoušejte.